Čau lidi, dneska tady máme opening tady Kinder Joy, takže se to jdeme rozbavit. Jsem mega zvědavý, co mě tam padne. Padne mě už jednou Luigi a Mario, takže doufám, že mě tam nepadne to stejně. Kámo, nějaký bonus, nějaký duch, no, to myslím. Kámo, oni mě to tady dělali, oni mě to tady fakt nafejkovali, koukněte. Mám tady toho ducha. To mě ještě nepadlo. Já to zkusit složit. On vypadá pánek. Je to asi na nějaký sešit. Jak se tak koukám, tak to prostě to spojím a můžu si to přepnout na sešit. A tady na to většinou nemám nervy, no. Takže kdybyste mě slyšeli zařvat, dobrý. Mám to. Takže lidi, asi zatím